Proč zas, Commander? Kde jsou moje tajný Leaders Masters? Vítejte u dalšího videa na Jády, kde se spolu podíváme na Commander Masters. Jedná se o našlapanou edici reprinty a pár novými kartami. Dneska nás čekají dva Collector's Boostery. Pokud jsem vás v intru trošku zmátnul, tak se nebojte, z téhle edice já mám velkou radost. Jedná se totiž o spoustu potřebných reprintů, které stáhnou ceny karet dolů, ale i spoustu nových artů a nových provedení k populárním generálům a kartám, které všichni rádi hrajeme. V tomhle videu ale probíhá i soutěž. To znamená, že máte možnost vyhrát buď booster, anebo nějaké kredity na váš účet v Najádě. Jak se účastnit soutěže? Podrobné info najdete v popisu videa, ale ve skutečnosti je to jednoduché. Stačí během otvírání prvních dvou boosterů z každého boxu do živé diskuze při premiéře tohoto videa napsat odhad, jaký bude celkový součet nebo jaká bude celková cena karet v tom daném booster boxu. Máte tedy půlku boxu na to, abyste se rozmysleli a napsali svůj tip do živé diskuze v chatu a potom ty zbylé dva boostery už jenom doufat, že dojdeme k té ceně, která bude nejblíž tomu vašemu typu. Pokud vyhrajete, tak vás budeme kontaktovat a domluvíme se na tom, jak vám cenu a případně jakou cenu vám předáme. Tak jdem na to. Připomínám, soutěž. Budeme otvírat dva Collector's Booster Boxy k edici Commander Masters. A vy, pokud se chcete zúčastnit a máte to štěstí, že jste tohle video chytli při jeho premiéře, tak můžete tipovat cenu jednotlivého boxu. A čiňte tak prosím jenom v živém chatu k tomuhle videu. Nepište to do komentářů, tam je vám to platný. Ty vaše tipy musí přistávat jenom v tom živém chatu k té premiéře. Tak. Připomínám ještě druhý pravidlo, a to sice, že na tipování máte čas do konce druhého boostru. Jakmile otevřu třetí booster, tak už končí to hlasování nebo to typování. Tak, já se to tady takhle rozdělím, ať to máme jasně definovaný a dáme se do toho. Ty Collector's Boostery by měly být našlapaný, protože jak vidíte sami, tak v každém boxu ty boostery máme jenom 4. Hnedka první poznatek oproti boosterům z Pána prstenů. Tyhle se dají aspoň otevřít, takže tohle to je velký zlepšení, aspoň nemusíme páčit ty karty ven a půjdeme na to. Vzhledem tomu, že máme těch boosterů jenom 8 na celý video, tak půjdeme pomalu a budeme se užívat. Máme tady sérii foilových komonů a uncommonů, foilovou zemi a teďka jdeme už na to vonavý. Arty od Richarda Kane Fergusona, klasický autor Magicu, nám zase dopřál pár svých kousků. Foilový counterspell rozhodně potěší. Foil Zanča, Sleeper Agent. Etched Foil Savin's Reclamation. Vypadá moc pěkně, dáme si ji takhle stranou. Cacophony Unleashed, nová karta z enchantmentového prekonu. Meren of Clannel Toth, která na tý růžový vzhledem tomu, co dělá, vypadá opravdu, až bych řekl, skoro vtipně, ale ta karta má skvělý takový pop artový, nebo jak to říct, nádech. A to si děláte legraci dneska v prvním boostru, jak už je asi mou tradicí, otvírat si pecky, na který tahle ta edice nebo tahle produkt láká. Máme tady hnedka v prvním boostru Textured Foil Kozilek The Great Distortion, který bohužel moc distortion ve vašich typovačkách nenapáchá, protože ještě ho můžete zahrnout do odhadované ceny tohohle z toho boxu. Vypadá to teda fantasticky, ještě navíc tyhle ty hnusný chobotničáci, nebo jak je nazvat, tak v tom foilu a v tom textured vypadají opravdu jak z jiný reality, takže tohle to je asi největší hit ze dneška, tak se omlouvám, už to video můžete vypnout, napište nám komentář, že jste viděli všecko a můžete jít, ale musím říct, že tohle to mě opravdu pobavilo, protože když jsem si otevřel v Pánu prstenů ten search foil, tak na což se můžete ti, co jste to neviděli, ještě podívat zpětně, tak jsem si říkal, že to je asi vrchol mý otvírací kariéry, ale vypadá to, že máme našlápnuto k tomu, aby jsme si v každé edici otevřeli aspoň jeden z těch ceněných kousků. Tak doufám, že si tohleto video udrží tuhletu
energii, tuhletu, tenhle přístup k tomu, co si otvíráme. Já vám ho dám tadyhle někam, ať se s tím můžete chovat. Nebo kochat teda. A pojedeme dál. Máme tady Extended Art Arcane Signet, Frantic Search, Path of Ancestry ve Foil of Extended, taky moc pěkný povedený. Foilová Ashling the Pilgrim, Morophon the Boundless Edged Foilu, ten colorless generál teda v tom Edged vypadá taky naprosto skvostně. Skoro bych řekl jako na stejno jak ten kozílek, ale sakra, ten se opravdu povedl. Já už mám doma foil z původních Horizons, furt si říkám, jestli se ho postavím, pač ten vypadá taky moc pěkně, ale musím říct, že bych teďka měl fakt těžký rozhodování, kterou z těch variant si vybrat, protože tohle je fakt povedený druh foily, speciálně fakt na tom colorless. Nová karta Onake Oathkeeper, který zabraňuje vašim oponentům v tom, aby útočili na vaše planeswalkery, pokud nedoplatí, a pak vám umožní z hrobu vrátit jednoho planeswalkera na battlefield. Rozhodně potřebný support pro Super Friends, pro Planeswalker balíky. Máme tady Spectator Seating v této, řeknu, komický asi skoro až z Infinity připomínající art tohoto multiplayer landu. A máme tady Richard Kane Ferguson art Grand Abolishera, taky opět velice povedený foiling, trošku matný, celá ta karta je taková pěkně podnurá, což co si budem, to většina těch karet od RKF je. Tak, já teďka jsem v půlce otvírání prvního boxu, takže teďka ukončuju, nebo vám dám ještě posledních pár sekund na to napsat svůj tip a pustím se do dalšího. Tak, já teda teďka ukončuju typování k prvnímu boostru, nebo respektive k prvnímu booster boxu, takhle, k prvním boostrům. Tadyhle to vypadá, že do těch boosterů dali Wizardi nějakou extra ještě ochranou folii, což je fajn, protože když už za to člověk dá ty peníze, tak by byl rád, aby mu to v té skříni vydrželo na to otevření, co možná v nejlepším stavu. Foilová Mountain, Command Tower, Felvar Stone a krásný Frantic Search. A pak tady máme Scytheclaw, Living Weapon, který sebírá hráči po půlce životu. Mangara the Diplomat v Edged Foilu. Ta bílá nevypadá ani zdaleka tak hezky, jak ten colorless. Nová karta Ondu Spirit Dancer za 5 man 3-3. Když přijde enchantment pod vaší kontrolu, tak si můžete vytvořit jeho kopii, ale pustí se ten jednou za kolo. Kdyby byl enchantment sám, tak věřím tomu, že se uchytí líp, ale i tak zajímavý design. Treasure Never, škoda, mohl to být Dockside, ale není. A extra prano Lens v tomhle tom krásným Extended a ve foilu. Krásná karta. Ta vám doubluje produkci zemí od určitého typu, který exilnete při příchodu těchto těch čoček na bojiště. Tak. Poslední booster z prvního Collector's Boosteru boxu. Vypadá to dneska na trošku kratší video, takže pokud jste si plánovali u toho dojet s vlakem někam dál, tak se vám omlouvám. Tadyhle to vypadá, že nám možná chybí nějaká vrstva inkoustu, anebo to je jenom tím artem, že je hodně černý. Takhle při tom foilu tadyhle je opravdu taková matná černě. Ale každopádně hezký. Foilová Reliquary Tower. To taky býval docela dobrý tahák. A karta, která se blbě scháněla. Mountain ve foilu, to máme snad samý mountainy, ne, máme jeden forest a tři mountainy. To není úplně hezký rozdělení, ale tak při tom vzorku. Nadir's Nightblade, Fateless Looting a foilový Extended Vandal Blast. Taky moc hezká karta. Galta ve foilu, obří dinosaur, Stonehoof Chieftain v tom Edged. Foilu Edged provedení, tam bychom rádi chytli něco ještě zajímavějšího, ale co se dá. Regal Sliver z nového Prekonu, nová karta, který vás buď učiní monarchem, anebo když už jim jste, tak při příchodu Sliver posílí všechny ostatní vaše Slivery o 1+1. Spellseeker Extended, super hit,
mám velkou radost. Toho Creepera jsem taky dlouho scháněl, takže jsem rád, že už ho sice mám, ale rád si pořídím dalšího. A poslední karta z prvního boxu je Extended Foil Rejuvenating Springs. Tak, gratuluju všem, gratuluju tomu, kdo se trefil nejblíž k ceně tohohle z toho boxu. Ještě necháme chviličku doběhnout, ať si můžete v chatu popovídat. Já si to tady zatím srovnám, aby jsme měli prostor na ten druhý box. A pustíme se za chvilku do něj. Tak. Myslím si, že se nám bude velice těžko překonávat ten první Collector's Booster Box, protože, jak říkám, ty textured foily jsou snad nejscháněnější nebo nejchtěnější karty z této edice nebo z těch Collector Boosterů. A otevřít si ho Box One, Pack One, aneb v prvním balíku z prvního boxu, který otvíráme, tak to je velká paráda. Tak, doufám, že diskuze v chatu na chvilku utichla, protože za chviličku otevřem, nebo už můžete psát tipy na cenu toho druhého boxu. Já se jenom zkontroluji, že tady máme opravdu 4 boostery, protože už kolují zvěsti o tom, že občas se povedlo, že Wizardi půlku boosterů zapomněli dát, nebo že tam byly jenom 3. Tak uvidíme, doufám, že nebudou poškozený. Pravidla platí stejná, pustíme se do prvních dvou, během těch máte možnost tipovat cenu karet na najádě z toho boxu, a jakmile otevřu třetí, nebo respektive mezi druhým a třetím boostrem, opět zarazíme tu typovačku a budeme už pak jenom doufat, že se někdo z vás trefí co nejblíž. Tak, tady máme opět nějaké foilové komony, uncomony, těma už budeme trošku prolítávat. Sice dneska nemáme moc na spěch, ale i tak zrovna tyhle karty není nic, čím bychom potřebovali trávit moc času. Kodamas Reach, Tatiova ve svém portrét provedení. Asi se mi některé ty portréty líbí trochu víc než tato Tatiova, ale Extended Foil Reliquary Tower naopak musím pochválit. Jak na ty Extended Arty moc nejsem, tak tohle je povedení. Archim of Despair, skvělý Mythic a pěkně na začátek. V Etched Foilu Personal Tutor, rozhodně taky radost. Nový generál pro bezbarvé balíky, Omarthis Ghostfire Initiate. Otevřeně přiznávám, že ho mám doma rozestavený, těším se, až ho dodělám, až si ho zahraju. Podle mě zajímavý build around, zajímavý commander. Rejuvenating Springs, multiplayer land, a tady máme Mythic Frame Break, protože nám to zasahuje do toho rámečku. Insurrection, červený. Červená vinkondice, dá se říct. Moc hezká karta. Taky v tom červeném vypadá pěkně, v tom vifoilu, protože jak je červená vlastně úplně celá, oči svítí červeně a všechno, tak to působí opravdu kouzelně a dramaticky. Tak, já se pouštím do druhého boostru, ještě pořád máte možnost tipovat, případně upravovat své tipy. Víc informací k tomu, jak to celý probíhá, se můžete když tak ujistit v popisku tohoto videa, kdybyste si třeba nebyli jistý, jestli můžete něco měnit, nebo jaký typ se počítá, tak to se dočtete určitě tam. Foilový Kodamas Reach, Divergent Transformations, potřebný reprint. Tady máme Zilortha Strength Incarnate, což je karta, která donedávna, respektive až doteď, existovala pouze v Godzilla provedení a neměla magicový provedení, nebo ten její tu manifestaci v těch magicovým, v tom magicovém světě. Tohle vypadá, já se na to koukám pořád, protože ten foil máme trošku nějaký takový flekatý, jak kdyby se úplně nepovedl. Tak ještě, že se tak stalo tady, a ne třeba na tom Morofonovi. Yugin's Mastery, bezbarvý enchantment, nový, který když sešlete bezbarvou potvoru, tak manifestujete vrchní kartu balíku. A pokud útočíte s potvorami, které mají celkovou sílu 6, tak můžete otočit nějakou z vašich face down potvor face up. Zajímavý design, musím říct. Yuriko, The Tiger's Shadow, obávaný generál na všech stolech, protože Commander Ninjutsu je dost, řeknu, nepovedená mechanika. A už jsem se řekl, že tu máme textured, ale naštěstí nebo bohužel ne. A je to Treasure Neighbor.
Goblin Rogue, co krade artefakty vašich oponentů, pokud je někdo zaktivuje. A máme tady oboustranný token, respektive token a emblem na druhé straně. Tak, my jsme opět dospěli do stavu, kdy, nebo do bodu, kdy uzavřeme typovačku za chviličku. Já se pustím do posledních dvou boostrů dnešního videa. Než se tak stane, ještě máte chvilku typovat, tak já vás poprosím, pokud se vám tohle video líbí, pokud máte tenhle ten content rádi, tak nám o tom napište, klikněte na like u tohohle videa. Pokud máte kolem sebe lidi, ke kterým si myslíte, že tohle video se nedostane a mohli by ho ocenit, tak se ho nazdílejte mezi sebou a budeme rádi za jakýkoliv sdílení, následování našich sociálních médií i na jiných platformách než tady na YouTube. Tak já ukončuju typovačku. 3, 2, 1, konec a pouštím se do předposledního boostru dnešního videa. Musím říct, že to provedení těch karet zase mě naplňuje trošku nadějí, protože to vypadá, že ty foily jsou kvalitní, že se nejedná o nějaký takový ten laciný foiling, který nás v posledních letech jsem tam trápil. Ty arty některé jsou na mě trošku moc, nechci říct dětinský, ale takový až moc barevný. Já mám rád takový to ponurejší nebo i vodovkovější, nebo jak to říct, přístup. Ale ne všechny, některé jsou fakt povedený. Tady třeba máme naštvaného Helioda, který zabíjí snad všechny okolo. Konec konců jsou to vrata. Gilded Lotus, Etched Foil, opět mě ujistil, že bezbarvý karty v Etched Foil vypadají naprosto skvostně. Krásná karta. Rise of the Eldrazi, nový 12-manový, tady trošku zobnutý, ale nic zásadního. Spell, který nemůže být kantrován, zničí permanent, někdo si lízne 4 karty, vy si dáte extra kolo a pak to exilnete. Tady bych rád poukázal na to, že všechny ty efekty, co tady máte, tak jsou vlastně cast triggery původních titánů. Máte tady Destroy Target Permanent, což byl Ulamog, Target Player Draws 4 Card, což byl Kozilek a Take an Extra Turn After This One byla samotná Emrakul, to je docela vtipný povedený design. Finale of Devastation, skvělý Mythic a máme tady Asuzu Lost Blood Seeking. Ne textured, ale alespoň v tomhle tom hezkým provedení. Oproti setboxům si tady otvíráme aspoň zajímavé legendy s těma portrétama, takže aspoň tak. Nás čeká poslední booster z téhleté edice, který si na tomhle kanálu otevřeme. Doufám, že si to užíváte stejně jako já. Přeju vám taky, abyste si tuhle edici zadraftovali, protože Lightning Greaves ve foilu, máme radost. Protože ten draft je okořeněný, kromě toho, že skládáte Commander balík 60 kartový, tak si můžete jakýkoliv dvě monocolored legendy vybrat a mít je v command zóně spolu, jako kdyby měli partner, nebo klidně i bez barvou, takže to je takový, taková pěkná deviace nebo odchylka od toho, co jsme zvyklí. A rozhodně velká zábava. Command Tower, foilový Dreadritter na common slotu, že v pauperu určitě spousta parády, věřím. Jazal Goldmane. Na Edge slotu bohužel nic super zajímavého. Avatar of Slaughter. Všechny potvory mají double strike a útočí každý kolo. Demon of Fate's Design, což je nová karta, která vám umožňuje sesílat enchantmenty jednou za kolo, aniž byste za ně platili manou, ale platíte za ně životem a pak vám umožňuje podsekávat do něj enchantmenty, abyste ho posílili. Tooth and Nail z původního Mirrolinu a jako úplně poslední tady máme Arachnogenesis, té nejvymazlenější verzi Extended Art s foilem. Povedená karta, krásná pavoučí mlha. To je ode mě dneska všecko. Moc krát vám děkuju za zhlídnutí. Gratuluju všem, kteří vyhráli a budu se s váma těšit u nějakého z dalších videí, případně u některého z mých článků, které pro Najadu píšu. Mějte se moc dobře a ať se daří.